Pokoj vám, drazí přátelé, sestry a bratři. Zdravím vás a zvu vás k malému biblickému zamyšlení nad textem z knihy Job, kde se dnes podíváme na otázku, proč Boha lidé zajímají. A poví nám k tomu něco následující text. Naším tématem se zabývá text ze 7. kapitoly knihy Job od 17. do 21. verše. Píše se tu následující. Co je smrtelný člověk, že si ho ceníš a že si ho všímáš? Navštěvuješ ho každé ráno, neustále jej budeš zkoušet. Jak dlouho ode mne neodvrátíš pohled, nenecháš mě aspoň spolknout slinu. Pokud bych zhřešil, co tím provedu tobě, strážci člověka? Proč jsi mě pro sebe určil za terč, až jsem se stal břemenem sám sobě? A cože neodpouštíš mé předstoupení a neodejmeš mou zvrácenost? Vždyť nyní ulehnu do prachu, budeš mě usilovně hledat, ale já už tu nebudu. Toto jsou slova Jobovy modlitby, kdy předkládá Pánu Bohu to, jak se cítí, to, jak je mu zle a špatně. A přitom tu řeší otázku, co je smrtelný člověk, že si ho ceníš, že si ho všímáš. A klade tu s tím otázku, která je ve 20. verši, pokud bych řešil, co tím provedu tobě, strážci člověka. Při čtení těch řádků je potřeba vnímat, že je to výkřik člověka, který je zničen na pokraji smrti, kterému je špatně, který není v pořádku a v pohodě, aby vedl jednoduchou filozofickou debatu. Pro kterého je to osobně existenciálně náročné. A podle mě je ta otázka z 20. verše klíčová pro vnímání toho, kdo jsem a jaké je mé postavení před Pánem Bohem. Co má člověk z toho, že zřeší před Bohem a co to znamená pro Boha? Odpověď na tuto Jobovu otázku dává počáteční příběh o Adamovi a Evě, kde v Genesi v 3. kapitole v 5. verši můžeme číst následující. Satan Evě říká, Bůh ale ví, že jakmile pojíte z tohoto stromu, otevřou se vám oči a budete jako Bůh. Budete znát dobro i zlo. Je to něco, co bylo lákavé. Ale je to něco, co na prvním místě říká Pánu Bohu následující. A to jest, nedůvěřuju ti. A hřích je proto vyjádření nedůvěry Bohu a jeho úmyslům se mnou. Můžeme tam hledat mnoho dalšího, ale toto je něco, co tam ční. Svým hříchem Bohu vyhlašuji nedůvěru. To je to, co by šlo odpovědět na tu Jobovu otázku z 20. verše. A souvisí to i s tou další částí toho verše. Ale v čem nedůvěru? K tomu možná na tu odpověď, v čem je ta nedůvěra, může pomoct ten 17. verš, když si ho vezmem, co je smrtelný člověk, že si ho ceníš a že si ho všímáš, tak překladatelé přidali to slovo smrtelný. A když si to vezmu, co je člověk, že si ho ceníš, že si ho všímáš, tak je v tom najednou slyšet ozvěnu 8. žalmu. Co je člověk, že na něj pamatuješ. Syn člověka, že jej navštěvuješ. Trochu jsi jej omezil, aby nebyl božskou bytostí a kognoval si ho slávou a důstojností. Svěřil si mu vládu nad
dílem svých rukou. Všechno jsem mu položil pod nohy. Všechen brav a skot i polní zvěř, nebeské ptactvo, mořské ryby i vše, co se brodí mořskými stezkami. Hospodine, Pane náš, jak znešené je tvoje jméno na celé zemi. Co je člověk, že se na něj pamatuješ? Z tohoto textu je patrná jedna následující věc, že Bůh má nějakou motivaci pro jednání s člověkem. A tou motivací je to, že člověk je Božím dílem a že má pro něj úkol. To je ta svěřená vláda. To je to, že vše nám položil k nohám. Že nám dal tento svět, abychom se o něj starali a tak v něm odráželi to, kým je on. A také to od nás může nějak žádat, zúročit a vydat počet. Prostě to tím říká, že je tu úkol, který stvořitel dal člověku. A ten úkol souvisí s Božím pohledem na člověka. Na mě, na tebe. A můžeme to zhrnout celé do otázky, jaký úkol ti Bůh dal. K čemu povolal tebe? Že o to se bude u tebe zajímat. Začíná to tím, že jsme k Božímu obrazu. Já i ty. Ať se cítíme jakkoliv, můžeme jej zrcadlit. Jako křesťan dodám, že jsi za tebe Pán Ježíš zemřel. Že jsi pozván. Že každý máme hledat a pro každého to platí, jaký úkol ti Bůh dal. Pojďme je každý hledat v modlitbě s ním ve čtení Božího slova na každý den. Amen. Dej nám, Pane, zažít tvou blízkost a zažít to, že ty nám kladeš každému úkol, který máme vyplnit. Děkuji za to, že s námi, s každým počítáš. Amen. Děkuji za pozornost. Ať se na vás Pán Bůh usmívá.